Ještě před začátkem videa bych vás chtěla upozornit na to, že mám teď nový merch v Robloxu a najdete ho jako Makouškovy krtečkovské kalhotky. Budu moc ráda, když si ho koupíte a sejdeme se s ním společně na streamu. A teď už zpátky k videu. Aha. To tam nedáš. To teda dám. No nedáš. Ty? Já doufám, že to není slyšet. Bude. Nebude. Ahoj, já jsem Maki a vítám vás dneska se u Magnetometru, točím ho hned po tom, co vyšel minulý díl. Takže a snažím se tady vytvořit řadu s lidma, aby jsme udělali začátek. Bohužel se jim to nějak nevede a dělají kroužek. Ok, nevadí. No, jim poděkujem. Děkuji. A mám to. Ok, jdeme sbírat. Nazbírala jsem si 40 milionů, aby jsme se dostali tamhle. Takže si zapneme magnet a dostaneme se konečně sem. Něco nového to je. Maki, dáš si do frendu? Nedám si nikoho do frendu. Oh, to je hustá barva. Taková, počkejte, jdem si to prohlídnout zblízka. Fakt jako ledový prostě, i jako ta modrá. Celkem ty pěti se do to... pěti zase. Petové se tam celkem i hoděj. Tak jo, jdem sbírat. Kolik tady stáváme? 2000 tolik? Sakra, bylo mi řečeno, že tady to je fakt rychlý, ale ne až tak. Aha, takže já si za chvilku zase můžu jako vyprásit baťoch a čus, že jo. Nevadí, ale... ta krajina vypadá taky hezky. Teda zajímavý je strom tohleto nahoře. Nevadí. Ale jako je to hustý, jak je to udělané do těch krystalů. Jdem to prodat. O, 7,7 milionů. A asi si pořídíme další nový magnet a pak možná i našetříme na bety, ale nevím jestli jo. Mak ještě já foto, tak velku. A píšeme, neumím psát, velku. Pořídíme si nový magnet. Jako vypadá to hustě, jak i tady jakože tohle má by, to má snažit vodu nebo jako nějaký kobarec? Nevím. Ale je to hustý, teda tyhle ty šutry, jaký všechno jako do krystalu, to je udělaný. Jako doufám, že sem jakoby přidají, až bude třeba nějaký, nevím, update toho, třeba, nevím, třeba jaro, Velikonoce, tak by se mohli přidat nějaký, jakoby další vstupní bránu a do něčeho jiného. Jdem se podívat. Jo, bohužel mi zase nejdou, stále mi nejdou, nevadí. Tak teďka jsme si pořídili za 1,2 milionu, za 2 miliony, 2,7, 5, za 7, za 12, za 16. Hot, na to mám. Jdeme si pořídit fakt takhle drahý. Teďka mě zajímá, jak vypadá. Oh, velikej. S tou holí vypadaly líp. Nevadí. Ty fakt, tak tohle ta už fakt sbírá hodně daleko. Tohle fakt vypadá... Jo, tak to je něco jiného. Aha, já už to můžu zase jít prodat. Pecka. Tak to si asi pořídíme novýho peta. Za tohle ten stojí za 50. Jo, aha, za milion. Tak my už musíme jenom za těch... jenom za těch 50, co? Nevadí. A jo, vlastně tady jsou i rabity. Jsou tady něco sem, tak zase zaslechlo. Že se dají pořídit za 99 milionů. Je to možné? Nevím. Ale to asi nebudu mít, takže v tomhle díle prej ne. Jdem kupovat dál, teda takhle 15, tak to máme za chvilku těch 50 milionů, teda v to doufám aspoň. Protože to je fakt jiná rychlost. Tady to vezmeme, tady už to dává za 900, to je taky dobrý. Taky není špatný, ale my jdem sem, protože tady je to fakt luxusní. Asi někam jinam už chodit nebudu. Ne, navštívíme ty jiný, že jo. Tak jo, jdem to prodat a jdem zase. A musíme si pořídit toho peta za těch 50. To ještě uděláme takových, když jedno kolo dostaneme za 7700, tak to máme... mi chybí 30, řekněme. 28, takže 4x, takže ještě 3x. Tak jo, lidi, jdem si pořídit za 50 milionů Mystic Egg. Jo, mě štve, jak jsou všechny vajca šedivý, teda hnědý, co to je?
To je kyklop? Jako, vážně jsem dostala nějakýho kyklopa? Fakt, že kyklop? To je blbý. A my si dáme pryč, co? Který se mi nelíbí? Nebo který ho máme dvakrát? Máme emeraldovýho dvakrát a goldovýho máme dvakrát. Dáme go 50, 52. Tak goldový a pak máme, koho ještě máme? Diamantový, ten je 55, tak dáme pryč goldový, protože ten je jednoho, protože nejmíň. Pět, už ho tam mám. Ježiš, teď už to chodí fakt hodně rychle. O, mám ho tam, super! Jak to fakt běhá rychle, tak jsem fakt ho tam neviděla. Nevadí. Oh shit, tak to je už jiný level. To je až takové divné, jak to jede tak rychle. 8,4, to už je taky dobrý, to se nám to zvedla o 700. No, tak tohle je fakt hodně dobrý. A já budu pšikat. Pardon. Jsem se flákla. Je. Tohle bych si mohla vyndat. Za kolik dostáváme tady? 1400. Předtím jsme tam dostali 900, teď už 1400. To už taky není špatné. Ale chce to, co? Nový magnet. Nový magnet to chce. A pete za 50 milionů. Ne, chce to nový magnet. 29. Že bychom si přidělili lepší magnet? Tak, aha, 125, 30, jo, to je tisíce. My máme za těch 16, máme, že jo? Jo, za 16 máme. Za 27, za 60. Počkáme na těch 60. 60 milionů chci. Já, Felixáček, ahoj Felixáčku. Píšeme čas. A jdem sbírat dál. Aha, tak to prodáme. Jo, já vím, co jsem ještě chtěla říct. Lidi, když mě potkáte na Robloxu, jo, někdy hraju, teďka jsem teda nehrála dlouho, sama jakoby doma, ale hraju. A když mě potkáte, tak žádný trady nechci, protože si to chci pořídit sama. Jsem jako, fakt děkuji, že mi to nabízíte, ale fakt ne. A fotku si sama udělám. Zrovna v tomhle případu teďka ne, protože natáčím, že jo. Takže až po. Ale vždycky jsem ochotná si udělat s váma udělat fotku, pokecat, takže... Tak, takže tak. Prodáme a dám si pořídit magnet za 60 milionů a je to Fire. Klikáme, klikáme, a tady je Fire magnet. Tohle chci vlastně. Blbý tlačítko. Tak, teďka mě zajímá, jak vypadá. Červený. Aha, tak to je taky hodně dobrý. Aha, za 5 milionů, za 6, aha, tak to už je něco jiného, ještě víc. Aha, to bychom si měli pořídit lepší baťoch, co? To už tak trochu nezvládá. No, nevadí. Jo, pořídíme si lepší baťoch. Ale já nevím, kolik stojí. Jdeme se podívat. Máme skoro 20 milionů. Kolik máme? Za kolik máme? Za milion? Neskoro, tak si pořídíme. Za 24. Tak to uděláme jedno kolečko a... A to. Jo, a teďka jak tamhle štu, co? No, Makoušek, když jsem neměl ve friendech nějaký youtubera, potvrdila bys mi žádost, prosím, nebude od Felixáček. Jo, to je jiný Felixáček. Já Felixáčka mám, ale to je jiný Felixáček. Lidi, nepřidávám si nikoho na friendu, pochopte to trošku, protože pak by mi lítali spamy ve zprávách, takže to fakt nechci a jdem si ho pořídit. Takže spamy já to bych fakt nechtěla, protože furt ten otravný zvuk, jak vám tam něco vyskočí, není to moc hezký poslouchat. Takže se omlouvám, ale nikoho si přidávat nebudu. A mohli bychom si, jo, teďka mě zajímá, až nazbíráme celý baťoch, kolik dostaneme. Jsem zvědavá, protože chci dalšího peta za 50 milionů.
Tady vyskočíme, sakra, ono už tady nic není. Musíme zajít někam jinam. Bírám to nějak rychle. Tak jdem tamhle. Jo, tady to taky není špatný, tady takhle jednou v obědu, protože už nic jiného tady není, že jo, tak se tam vrátíme zpátky, třeba se mi tam už něco dalo. No jo, super, už to bude mít skoro plný. Skoro, aha, tady už zase nic není, super. To teďka akorát můžem proběhnout vždycky tudy a budu to mít. Prej ne. Super. O, 42 milionů. Jdem si koupit peta. Aha, tady za mým egg. To si pořídíme příště. O, Galaxy Wolf, ten je taky hezký. Tak si dáme pryč goldiáka, protože toho nechcem. 265. O, to dostává ještě víc, to je hustý. Já si myslím, že... Ještě chvilku budeme hrát. Tak si vezmeme slepice a mohli bychom si upgradenout slepice, že jo? Tak jo, trochu jsme si upgradeli, tohle taky čo trošku upgradenem, no tohle musíme ještě víc. A tu vzadu si taky upgradenem. A ti to není líto. A jdeme sbírat. Jdeme sbírat. Takže příště si pořídíme to vajíčko za 1,5 miliardy. Jestli tam byla 1,5 miliardy, teďka se nejsem tak trochu jistá. Kolik, jaké tam bylo číslo takhle, jaké tam bylo číslo. Sjedeme sem, tady to jednou oběhneme a vrátíme se zpátky. Nebo zamíříme ještě tam do lesíka, že jo, Market má ráda lesíky. A tady to vezmu, super. A tady to obědu a budeme to mít. Super sel. Tak to je jiný level. Tak to obědem ještě jednou, jo? Do třetice všeho dobrého. Jo, teďka mi tam určitě píšete. Market, ale ty už to jdeš po pátý. Říkám po třetí, jo. Tady si uděláme kolečko jednou, zamíříme do lesíka. A nebudeme to mít možná plný, nebo možná jo. Ještě zamíříme do toho sněhového. Ježiš, ty stromy byly tak nepříjemný. Jo, vím, co nesnáším týhletý hře. Tímhletím projdete. Tímhletím taky projdete, to je divný. No tak u toho, že jo, lesního, tam se zaseknete o stromu. Nemám ráda stromy. A prodáme to. 91 milionů. Kolikže to stojí? Jo, tak jsem měla pravdu. 1,5 miliardy. No nic, lidi. Myslím si, že tady to ukončíme. Sexy market se smečkou a kyklopem. Tady to ukončíme a děkuji, že jste se podívali. Můžete mi radit zase do komentářů, co by se mohli dělat v dalším díle, protože už tam chybí jenom pár věcí, takže mi můžete poradit a uvidíme se příštího videa a mějte se krásně a ahoj!